Zdravím tě, má potom mě duše. Vítám tě u nejnovějšího videa tomto kanále. Dneska tu bude creepypasta přímo od jednoho z vás. Proto doufám, že se dnešní poslech užijete. Možná se to můžu já. Měl jsem se jí více věnovat. A méně se věnovat práci. Ale teď už je to jedno. Asi, aby začal od začátku. Měl jsem ženu, Elisu. A ta čekala dítě. Jenže při porodu se něco ošklivě pokazilo a doktoři měli co dělat, aby zachránil život matky i dítěte. Podařilo se jim to. Tedy, částečně. Narodila se holčička Elis. Moje žena ale nedlouho po porodu onemocnila a zemřela. Elis brečela celé 3 dny. Nedalo se nic dělat. Musel jsem se postarat o Elis. 2 roky jsem nechodil do práce, ale po 2 letech jsem do té práce již musel. Dal jsem Elis do školky. Několikrát jsem mluvil s Elisenou učitelkou. Elis si totiž nikdy nehrála s ostatními. Vždy zalezla do kouta a hrála si sama. Když bylo 5 let, přišla za mnou a ptala se mě, jestli můžu jít ven s Alisou. Tehdy mi to podobnost jmen divná nebyla. Byl jsem rád, že si má dcerka našla kamarádku a souhlasil jsem. Od té doby se Elis změnila. Přemýšlel jsem, mohla za to opravdu Elisa? Hloupost. Prostě Elis jen vyrostla. Nikdy by mě to nenapadlo, že by se mohlo stát zrovna tohle. Jednou už mi to nedalo a když si Elis hrála na zahradě na písku, zeptal jsem se, jak vlastně vypadá ta Elisa? Má dlouhé hnědé vlasy, zelené oči, nosí brýle a je hubená. Je dospělá. Vyděsil jsem se, vždyť má dcerka právě popsala svou matku. Ale jak? Nemohla si ji pamatovat. Naposledy ji viděla, když byla týdenní miminko. Nebo... Ne, to je blbost. Moje dcerka pohlédla opačným směrem, než jsem stála a chvíli takto hleděla do prázdna. Poté se na mě z něčeho nic otočila a řekla. Elise, je líto, že ji nevidíš ani neslyšíš. Prý by tě ráda objela. Nikdo ji prý nevidí, jen já. Je mi to vše tak líto, ale musel jsem to udělat. Zakázal jsem Elis stýkat se s Alisou. A poté jsem pozval chlápka, který říkal, že dokáže vyhnat duchy. Elis na mě byla naštvaná. Začaly prázdniny, po kterých měla Elis nastoupit do 1. třídy. Doufal jsem, že ve škole se Elisiny vztahy s ostatními dětmi zlepší. Pokud zrovna nebyla ve školce, musela Elis zůstávat sama doma. Byla zvyklá. Jednoho dne, kdy byla Elis zrovna sama doma, jsem se vrátil domů z práce. Čekal jsem, že mě Elis přiběhne obejmout, ale nestalo se tak. Vešel jsem k ní do pokoje, a na stole byl papír, na kterém bylo něco napsáno. Elisiným dětským písmem. Stálo na něm. Tati, nemám tě ráda, protože jsi mi zakázal se stýkat s mojí jedinou kamarádkou a zároveň s mamkou a zahnal jsi ji. Odcházím k ní. Elis. V tu chvíli mi došlo, že Elis nikdy do 1. třídy nenastoupí. Dne 21.3.2015 bylo nalezeno tělo mrtvého muže u něj doma. Muž byl mrtvý již 3 dny. Zřejmě šlo o sebevraždu. Motiv nám muž upřesňuje ve svém dopisu, který držel v ruce, společně s dopisem údajně od své dcerky, který je v jeho dopise také zmiňován. V druhé ruce držel muž vraženou zbraň, nůž na chléb. Po prohlédnutí domu jeho pozemku byla v kroví pod oknem dětského pokoje nalezena mrtvá holčička. Nebyly vidět žádné stopy pomocí zvenčí a děvčátko se spokojně usmívalo. Musela z toho okna vyskočit sama. V ruce svírala malý papírek, na kterém bylo napsáno stejným písmem jako v 1. dětském dopise. Jdu za tebou, mami.